Halo, počkejte, teďka vám posílá ty vstupenky na ples. To není možný, jako do Dubence na hasičský ples? Ukaž to. Opravdu je to tak. V Dubenci na faře je hasičský ples, nasedněte do auta a jedem. Jirka bude rozvážet? Ano, holčičko, Jirka Fidranský tam rodiče ji přiveze. Kam letíte? Ten ples je až první sobotu v únoru. Vážení přátelé, dovolte nám, abychom vás touto cestou pozvali na hasičský ples sboru dobrovolných hasičů v Dubenci. Ples se koná už 3. února v penzionu na faře od 20.00. Předprodej vstupenek, jako už tradičně u paní Libušky Šimkové. Pro více informací neváhejte a mrkněte na naše facebookové stránky. Děkujeme za pozornost.